Hezký den, vážení přátelé. Zdravíme vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde si máte možnost stáhnout nejobsáhlejší a zcela nový český e-book z oblasti osobního rozvoje s názvem Magická slova mistru života. Pokud byste rádi znali názory, reference či dokonce recenze lidí, kteří již vlastní e-book Magická slova mistru života, pak vám doporučujeme, abyste si přečetli názory našich čtenářů, které jsme doposud zhromáždili. Co tedy říkají naši čtenáři? Paní Marie Karlecová z Hluboké nad Vltavou píše: Krásný den. Vše, tedy e-book Magická slova mistru života, včetně e-booku bonusových, již mám staženo a uloženo. Jak jsem zatím jen stačila okem nahlédnout, to, co jste mi poslali, je úplný diamant. Něco, co v životě potřebuji právě teď. Velmi vám děkuji a jsem vám vděčná a rovněž za zaslání předchozích jednotlivých e-mailů. Procházím teď velmi dynamickým i transformačním obdobím, kdy peněz bylo spíše méně než více. Dá se říci, že jsem jich nikdy neměla méně než před pár dny. Situace se však zlepšila a váš e-book byl první věcí, kterou jsem se odměnila. Ještě jednou děkuji a přeji vše dobré, ať se vám skvěle daří. S láskou a úctou, Marie Karlecová. Pavel Třešňák z Prahy napsal: Kniha Magická slova mistru života je velmi zajímavá a asi je to pro mne čtení na dlouhou dobu. Každopádně mnoho inspirace. Obtížná je pro mě otázka nalezení cíle cílu a poslání. To bylo vždy. Tamto tlačím s velikou námahou a zatím jsem pokročil jen částečně. Pěkný den, Pavel Třešňák. Lenka Šrajerová napsala: Dobrý den, váš e-book Magická slova mistru života je uchvacující. Sama chci změnit svůj život a proto jsem také narazila na vaše stránky a váš e-book je úžasným průvodcem, jak toho dosáhnout. Ráda budu tento e-book šířit dál a proto se ráda stanu vaším affiliate partnerem. S přáním příjemných dnů, Lenka Šrajerová. Paní Soňa Bazilová z Brezna, Slovensko, píše: Dobrý den, včera jsem se dostala k čítání magických slov mistru života na 25. stranu. Čítám e-book s velkým nadšením a cítím, že je to právě to, co jsem potřebovala. Přečetla jsem mnoho knih, vím o tom, jen se toho držet. Opakování je matka moudrosti a vím, že magická slova mistru života bude souhrnem toho nejlepšího. Přeji vám velmi úspěchu a nechť se vám daří ve vaší nádherné práci. Těším se na všechny následující maily od vás. Mám jich ráda. S pozdravem, Bazilová Soňa. Martin Hrubeš z Prahy napsal: Dobrý den, Roberte. E-book je skvělý. Mám z něj radost. Výborně mi rezonuje s tím, co právě prožívám ve svém životě. Asi mi rozumíte. Slova jsou jako projektily, které posíláme směrem k druhým lidem. Ať už mají pozitivní nebo negativní obsah. Působí stoprocentně. Nic se jen tak nestratí a všechno se počítá. Hodně jsem si v poslední době uvědomil ohledně slov. Nevěděl jsem, jak správně reagovat na lidi, kteří jsou zvyklí jen poroučet, ale neumí vést. Nejsem útočný, spíše klidný. Když jsem byl pasivní vůči těmto lidem, cítil jsem se špatně, protože jejich slova mě opakovaně zasahovala, zraňovala. Pak mi kamarádi doporučili, že s konfliktními lidmi musím jít do konfliktu. Tak jsem to udělal. A cítil jsem se rovněž špatně, ale nelituji toho, protože se něco změnilo na obou stranách. Text e-booku Magická slova mistru života se mi moc líbí a považuji ho za důležitý, protože již chápu sílu slov. Jsem rád, že jsem se díky tomuto e-booku posunul dále. A postupně tak dosahuji stavu, že mě vulgarismus neurazí, nezasáhne. Jsem v klidu sám se sebou a nemám potřebu třeba ani reagovat. A ještě bych vypíchnul jednu kvalitu z toho, co jsem měl možnost číst, aby se otevřela hlava a odblokovala. Líbí se mi odpuštění. Odpustit sám sobě a všem. Moc důležitá věc, aby se otevřela hlava a odblokovala. Líbí se mi i to barevné grafické zpracování. Modrá na titulce působí velmi příjemně. Skoro jsem si říkal, že si e-book vytisknu barevně. Martin Hrubeš. To jsou tedy reference, které jsme doposud nazbírali. Pokud se sami chcete přesvědčit o tom, co se můžete díky e-booku Magická slova mistru života naučit, prosím běžte na www.mistrovstvíživota.cz a přečtěte si obsah knihy, který vám může doslova změnit život. Přeji vám hezký den a někdy naslyšenou. Přeji vám hezký den.